Pěkný dobrý večer, vážení a milí, vítejte u nás. V určitém úseku lidského života má člověk tendenci ohlížet se za tím, co stihl a nestihl, co v životě dokázal a nedokázal. V životě televizních pořadů tuto bilanci nabízí číslovka, uvádějící počet odvysílaných dílů. My dnes slavíme sté výročí Považte. Náš dnešní díl pořadu u nás vysíláme jako stý a tomu odpovídají také mý dnešní hosté. Velice ráda a upřímně tedy vítám a vážím si, že pozvání přijal pan Daniel Herman, ministr kultury. Pane ministře, dobrý večer. Dobrý večer. A také vítám pana Jana Krista, ředitele Národního ústavu lidové kultury ve Strážnici. Pane doktore, dobrý večer i vám. Dobrý večer vám i divákům. V následujícím rozhovoru, na který se všichni tři aspoň trošku doufám těšíme, trošku budeme reflektovat náš vztah k tématu, které nese náš pořad. Ten se jmenuje U nás, aneb od cymbálu o lidové kultuře. Lidová kultura je to dlouho a stále živě diskutované téma, je to téma velice živé, útvar živý a mnohovrstevnatý. Každopádně se jedná o odkaz našich předků. Jaký máte vztah k našim, vašim tradicím, pane ministře? Tradice jsou něco, co utváří naši identitu. Já jsem přesvědčený o tom, že je to jakási štafeta, kterou předávají jednotlivé generace, hlavně tedy rodina hraje v tomto kontextu velmi důležitou roli, protože těmi tradicemi se přenáší něco, co vlastně utkává to předivo naší identity. Takže tradice jsou velmi důležité, mohou se určitě různit, řekněme etnicky, nábožensky, regionálně, ale vždycky je to v podstatě podobné. A lidé dobré vůle potom jsou schopni z těch tradic vytvořit velmi zajímavou mozaiku, která pak vytváří takovou tu barevnou, nádherně rozkvetlou louku těch různorodých květů a to je ta krása. Myslím, že u nás v České republice tomu tak skutečně je, že ty různé regiony, anebo i třeba v minulosti přítomné kultury tu rozkvetlou louku vytvořily. Bavíme se o tom, že každý z nás, a říkali jsme si to ještě předtím, než se spustili ty kamery, že každý z nás vyšel z jakýchsi kořenů. Ostatně myslím si, že v dnešní globalizované době se k ním čím dál častěji člověk vrací k té otázce, odkud jsem, odkud pocházím, kam vlastně směřuji, kam jdu. Kde jsou tedy vaše kořeny? Zase, pane doktore, nezlobte se, ale dnes má prostě přednost pan ministr, tak dále zase přednost. Je to můj šéf a no. Tak moje úplně prakořeny jsou v zemi zaslíbené. Odkud někdy dávno před staletím přišli moji předkové, ale já jsem se teď narodil v jižních Čechách, konkrétně v jihočeské metropoli Českých Budějovicích u soutoku Vltavy a Malše. A velmi mnoho chvil od dětství jsem prožil na Šumavě, kde máme chalupu a kam se vracím dodnes velmi rád. Takže jižní Čechy pokládám za svoji domovinu, ač vlastně moje rodina pochází z Prahy, odkud se babička do jižní Čech vdala, takže ani Praha pro mě není samozřejmě nějaká terra incognita, ale je to místo, v kterém se cítím velmi doma, už tam žiji čtvrt století opět a cítím se tam velmi dobře. Mm-hmm. A když říkáte o tom, že pocházíte z jižních Čech, to je kraj, který je velmi, řekla bych, folklorně živý. Zpívalo se třeba u vás doma? No, to musím říct. Nebojte, nebudete zpívat. To ani nemohu, protože opravdu zpívat jsem se skutečně nenaučil, to mi tedy dáno do vínku opravdu nebylo. A že bych byl z nějaké zpěvné rodiny, to asi říct nemohu. Ač mi babička třeba vyprávěla, že když byla jako malé děvčátko, tak pořádali dokonce doma v Praze rodinné koncerty, kde ona hrála na klavír a chodili tam i právě někteří umělci zpívat, to ano, ale to nějak jsem nezdědil. Ale samozřejmě, že jižní Čechy jsou folklorně kraj velmi bohatý, i když také velmi různorodý. A protože část mé rodiny pochází z jihočeské Třeboně, z malého městečka mezi Rybníky, tak okolo Třeboně nebo potom třeba Písek, když jsem šel Putimskou branou a podobně, jistě samozřejmě znám, ale jak říkám, zaspívat to nejsem schopen, protože bych akorát to pokazil. Ten sudol smíří, tu se hluboký, letěli jsou přes něj. Letěli jsou přes něj. Už si
divoký, pusy divoký. To znamená, že v žádné truhle doma nebo v šuplíku po babičce, po dědovi se nenajde u Hermanů žádný kroj? Kroj se nenajde, ne? To musím říct, že ne, ten se tedy nenajde, ale samozřejmě i v jižních Čechách je celá řada krojů, nebo vůbec to jihozápadní pohraničí, ať jsou to třeba známé kroje Chodské, a nebo Šumava, o které jsem hovořil, ta je velmi svébytným regionem. To znamená, že ty kroje mě se velmi líbí, mám je rád, a třeba ta šumavská kultura se asi trošku více zachovala, řekněme, na té rakouské nebo bavorské části Šumavy, kde dodnes, když třeba přijdete do restaurace, tak jakýsi náznak těch šumavských krojů vidíte. A mám velmi rád i moravské kroje, jezdím na Moravu a velmi se mi líbí. Já teda musím říct, že nepoznám, odkud který kroj pochází, ale obdivuji skutečně tu nádheru. Tady na tom dortu je takový náznak některých těch ornamentů a kvítků, takže i někdy rád se toho dotýkám, abych prostě tu látku vnímal, nebo takové to plizování a ty různé nadýchané volánky, to je prostě obdivuhodné. Vidím, že i třeba malé děti rádi nebo rády ty kroje nosí, takže nemám vůbec obavu, že by kultura, folklor v tomto smyslu byl nějak hynul na úbytě. Myslím si, že naopak, že mladí lidé znovu to bohatství objevují a že to mají rádi a to je pozitivní. Kořeny jsou rolnická tradice, rolnická kultura, jak z otcovy, tak z matčiny strany. Skoro všichni moji předkové byli muzikanti, zpěváci, takže já tady k tomu to mám velice blízko a to byl taky jeden z důvodů, proč jsem to kdysi šel studovat. V naší rodině to naprosto běžná věc, to máme kde všichni a při různých příležitostech chodíme v těch krojích, ale není to pro nás kostým, je to takový výraz prostě té naší identity, skutečně je to věc naše. Ministře, vy jste z titulu své funkce ministra letos poprvé navštívil festival ve Strážnici, je to tak? Je to tak, velmi se mi tam líbilo. No to jsem se chtěla zeptat. S panem ředitelem jsme tam strávili velmi hezké chvíle do pozdních nočních nebo brzkých ranních hodin, kdy jsme tam hovořili opravdu o různých momentech, samozřejmě i dějiny festivalu a zámek jsem si prohlédl a to opravdu se mě to velmi líbilo.